Nachádzame sa na výstavisku Agrokomplex v Nitre na výstave Nábytok a bývanie za rok 2013. Ak rozmýšľate nad tým, ako skrášliť svoj domov, rozhodne nám venujte nasledujúcich pár minút, v ktorom si predstavíme firmu Revolutionary Aquarium System, ktoré sa zameriavajú na vytváranie akvárií do vašich domácností priamo na mieru. Nebudeme určite hovoriť o akváriách, ktoré sú tradičné a zanesené, ale budeme hovoriť o akváriách, ktoré sú moderným doplnkom interiéru. Na to, aké akvárium je vhodné práve pre vás a na najčastejšie otázky nám odpovie pán Tomáš Machaček. Pán Machaček, dobrý deň. Začneme s takou najzákladnější otázkou. Aké akvária poznáme? Tak nejzákladnější rozdělení akvárií je na sladkovodní a mořská a my se snažíme jít v tomto dále a rozdělovat ještě podtypy akvárií, a to podle biotopu, jednotlivých biotopů. Takže rozdělíme na akvária africká, to jsou různobarevní tlamovci, kteří žijí v jezerech Malawi, Tanganika a Viktoriny v Africe. A potom sladkovodní typy, jako jsou japonská akvária, přírodní akvária. Zaujala ma vaša novinka, akvárium, ktoré je zavesené na stene. Hlavne ma zaujalo to, vyzerá to trošku komplikovane. Je takéto akvárium vhodné aj pre neakvaristov, respektíve pre ľudí, ktorí nikdy akvárium nemali? Právě naším cílem u tohoto akvária bylo, aby se o něj dokázal postarat i někdo, kdo se o akvaristiku nezajímá a nemá čas se starat o údržbu. To znamená, že jsme přizpůsobili všechno tomu, nadimenzovali jsme filtraci a všechno uvnitř akvária tak, aby to bylo pohodlné pro údržbu, a zároveň máme servisní tým, který se jezdí zákazníkovi o akvárium jednou měsíčně starat. Čo vedie ľudí, aby si zadovážili akvárium priamo do svojich domácností? My jsme chtěli akvárium umístit na stěnu, tak aby nemusel zákazník uvažovat o nějaké skřínce, která by hyzdila jeho interiér. Vemte si, že na stěnu umístujete obráz, někdo si koupí krb, a není to z důvodu toho, aby mu vyhříval místnost, ale aby zestetizoval ten prostor, ve kterým bývá. A proto bylo i naším cílem přizpůsobit akvárium někomu, kdo řeší, co si na stěnu umístí a není akvarista. Ak sa naši diváci rozhodnú pre inštaláciu akvária do svojich domácností, čo môžu od firmy Revolutionary Aquarium System očakávať? Čo im respektíve môžete ponúknuť? Naše firma se stará o kompletní servis okolo akvária. To znamená, my přijedeme k zákazníkovi, navrhneme různé typy, vybereme společně, který typ se mu bude líbit. Ako dlho sa o akvárium nemusím vôbec starať, respektíve čo robiť alebo nerobiť, keď odchádzam na dovolenku? Nejde to říct tak obecně, vždy jde o typ akvária. O mořské akvárium se obecně musíme starat více než o sladkovodní akvárium, takže dejme tomu, že ta perioda servisní je od 14 dnů až do 2 měsíců. To znamená, že pokud byste se chtěla o akvárium starat co nejméně, tak je to jednou za 1 až 2 měsíce. A čo teda urobiť s akváriom, keď odídem na dovolenku? Naše akvária mají automatické dávkovače krmiva, to znamená, že není důležité a není potřeba, aby u akvária neustále někdo byl. Pokud odjedete na dovolenou až na 3 týdny, tak se s akváriem vůbec nic nestane. Prečo je dobré v prípade akvária na mieru sa obrátiť na profesionálnu firmu? Tak ono, když si to představíte, tak dneska přijdete do nějakého zooshopu, kde je spoustu skleněných nádrží, jsou tam, prodává se hlavně psí krmivo a krmivo pro kočky, a není tolik odborníků, kteří by se vyloženě starali o akvária. To znamená, že nedostanete plný servis a nikdo vám nedoporučí, určitě to znáte, nakombinujete si rybičky, které se vám líbí, přijdete domů, jedna požere druhou, akvárium se zakalí a ten zážitek z akvária se tímto zkazí. Proto je lepší obrátit se na odborníka, který vám poradí, jak akvárium správně se skládat dohromady, jaké ryby použít, tak abyste si mohla ten zážitek užít. Je možné v prípade nutnosti dokúpiť náhradné diely, krmiva alebo nejaké ostatné veci? Ano, my jsme výrobci akvárií, takže máme veškeré náhradní díly k akváriu, zároveň děláme plný servis, takže je možno, aby jsme i my ty termíny výměny hlídali. Keď ste spomenuli ten servis, v čom spočíva tá servisná údržba? Je to živý doplněk, takže je potřeba, aby nad tím dohled byl. Takže my máme servisní systém, který nám hlídá jednotlivé termíny u zákazníků, termíny i výměn mimo těch pracovních činností. A spočívá to v tom, že my přijedeme, provedeme kompletní servis, čištění toho akvária a zároveň si hlídáme veškeré termíny. Čo sa týka ešte tej servisnej údržby, našich divákov určite bude zaujímať, aké sú mesačné náklady spojené s údržbou a servisom.
Tak pokud bychom se bavili konkrétně o akváriu Nature World, tak o akvárium není obtížné se starat. My k němu dáváme i kompletní manuál k té údržbě. Energie a vše spojené s akváriem vychází zhruba na 2 koruny na den, ale pokud by se o akvárium nechtěla starat vůbec, tak přijede náš servisní technik jednou měsíčně a kompletně se o vše postará. Tato služba stojí 1000 korun. V prípade nástenných akvárií je potrebné búrať do steny? Ne, naopak to akvárium se umísťuje stejně jako obraz, tedy přímo na stěnu. Mohli by sme si to aj ukázať? Ano, samozřejmě. Veškerá technologie je uskovaná pod tímto designovým rámem, který se dá takto svěsit dolů. Tím se vlastně dostanete přímo k akváriu. Zároveň pro údržbu je možné tento vrchní díl nahoru. Zde je skryt automatický dávkovač krmiva a srdcem toho akvária je dvoukomorová filtrace, kdy ta voda kouluje neustále přes filtr. Akvárium bylo dělané pro někoho, kdo se o akvárium starat nechce, proto je ta filtrace takto předimenzovaná. Zároveň zajímavostí tohoto akvária je substrát, který dovážíme z Japonska. On má tu schopnost, že váží živiny z vody, tím je odebere zase a pustí je pro kořeny rostlin. Naším cílem bylo přinést kousek přírody do moderních interiérů i pro ty, kteří by toužili po rybičkách, ale nemají čas se o ně pravidelně starat.